vás u mého víkendového vlogu. Je sobota a já zrovna teď sedím v autě a chystám se vyrazit do fitka na můj oblíbený booty class v Next Move na Vinohradech, protože chci začít sobotu aspoň nějakým pohybem, abych se obecně cítila lépe. A pak chceme jít s holkama na brunch a později odpoledne přijede přítel, který je z Olomouce a já jsem nám zabukovala krásný hotel v centru Prahy, takže si to prostě uděláme hezké, zajdeme na procházku, zajdeme si na nějaké dobré jídlo, možná na nějakou výstavu a prostě takový hezký, poklidný víkend v centru Prahy. Zatím je hrozně hezké počasí a doufám, že to vydrží. Kafičko first. Jdeme na to. Tak já už jsem po snídaní, my jsme byli dneska ve spižírně, jak jinak, protože od fitka je to kousek a mám to tam hrozně ráda. A já si pokaždý dávám jedno a to stejné jídlo, což je snídaněvá miska, protože mi to přijde jako hodně vyvážené jídlo. Máte tam prostě vajíčka, máte tam grilovanou zeleninu, máte tam fazole v rajčatové omáčce, máte tam i čerstvou zeleninu, máte tam žitný chléb, máslo, je to prostě za mě úplně boží jídlo, ze kterého se opravdu najíte. A tím, že jsme si ho dávali teďka vlastně kolem 11, tak já to beru spíš jako takový obědový jídlo. A teďka jedu na nádraží vyzvednout přítele a už se moc těším a pak pojedeme se ubytovat. Čekáme na naši maču s malinovou pěnou. Pak máme v plánu vyrazit na Petřín na procházku, protože teďka koukám, tak jsou tam už rozkvětlé stromy. Musím se podívat na náš pokoj. Tam mi dali tu kartu, takže nemáme světlo. Koupelna větší než pokoj. Wow. Podívejte, co nám tady připravili za pohoštění. Oříšky, ovoce, čerstvé květiny. A máme tady krásný vzkaz. Tak co, už se do toho pustíš? Tak my už jsme se ubytovali, já jsem si vybalila tady nějaké věci v koupelně, v šatně a udělala jsem si takový menší touch-up. Za chvilku vyrážíme na procházku na ten Petřín. Ale po dnešním booty classu s Terkou Next Move mi ten výšlap dal trošku zabrat. Len, jsi v pohodě? Je to v pohodě. Už tam budeme za chvíli. Je prší. Takže jsme utekli z Petřína a jdeme na večeři. Jdeme na smažený sýr. Smažáčci.
zpátky na hotelu z večeře. Smažený sýr byl naprosto boží. Já už jsem tam byla minulý týden vlastně s klukama ze Smažák Clubu, takže už jsem si to otestovala a věděla jsem, kam Lenny ho vzít a musím říct, že mu moc chutnal, takže mise splněna. Je necelých 6:30 večer, ale já už jsem docela dost unavená. Jdu si napustit vanu, si dát relax, pak si pustíme něco v televizi a budeme odpočívat. Byla by totiž velká škoda nevyužít tady té obrovské vany, kterou tady v hotelu máme. Já miluji, jak se vrátíte večer na hotel a máte tady připravenou předloštičku, vlastně papučky a už máte rozeslanou postel a můžete jít spát. Lenny tady dochroupe zbytky našeho pohoštění a pak si pustíme Survivor tady na té televizi. Krásné dobré ráno, je necelých 7 hodin a my se chystáme na snídaní. Já se tady převlíknu ze svého růžového pyžámka. A mimochodem, jejich snídaně tady v Augustinu jsou naprosto boží. My už jsme tady byli ubytovaný 3x, takže já opravdu vím, o čem mluvím. Pak se chce domluvit s přítelem, že bychom vyrazili na procházku. Mně by se možná líbilo se jít projít jenom tak na Karlův most nebo něco příjemného. A potom se sem budeme vracet do hotelu, protože od 12.30 je tady nedělní brunch. Tak jo, a my už jdeme směr Karlův most. Lenny klasicky něco fotí. Samozřejmě má krásné ty fotky, takže se těším. A jenom jsem ho chtěla ukázat, já mám dneska na sobě mikinu, kterou jsem dostala od kamarády Míry. A je to, prosím vás, merch HBO a jejich seriálu True Detective té nové řady, která se mi docela líbila, takže tak, no, tak aspoň ji vynesu. Tady je po ránu neuvěřitelný klid. Je tady opravdu málo lidí, což víme, že většinou nebývá. My jsme zabrouzdali do parku, který se jmenuje Vojanovy sady, nebo spíše do sadů teda. A já jsem tady teda poprvé a je to tady moc krásný. Tady za chvíli rozkvetou magnólie, že určitě vyražte se podívat.
jsme zpátky na hotelu z procházky, která byla by the way úžasná. Byli jsme venku asi 3 hodiny. A dopoledne na Malé Straně je takové klidnější, lidi asi ještě vyspávají prostě o víkendu, takže bylo málo lidí třeba na Karlově mostě a bylo to fakt hezký, takže doporučuji vyrazit, pokud někdy budete mít takhle volnou neděli. Nás teďka bude čekat za půl hodinky ten brunch, na který jsme pozvaný tady v Augustin hotelu a hrozně se těšíme. Já se musím jenom rychle zbalit tady věci, naházet kosmetiku do kufru a musíme se vycheckoutovat, protože checkout je teďka ve 12 a trošku nestíháme, ale tak to tak vždycky prostě bývá. Tak a já začínám výběrem sýru. Tady je humus řepový a tohle bude taky nějaký sýr. Já moc děkuju, že jste dokoukali až do konce. Já doufám, že se vám tento víkendový vlog moc líbil a já jenom mohu prozradit, že další vlog bude z Japonska, kde se právě teď nacházím, takže se máte na co těšit. A pokud se vám toto video líbilo a budete se těšit na další se mnou, tak vás poprosím o odběr a případně i zpětnou vazbu. Mějte moc krásný den.